stroje, prvého naopak stroji. Parákové se skoky do vody provádíme ze dvou důvodů. Ten první je řešení nouzové situace, pokud by náhodou byl výsadkář zanesen nad vodní plochu, tak aby dokázal zachránit svůj život. Ten druhý důvod je operační. V konkrétních případech by jsme mohli být na paráku vysazený přímo na vodní plochu, pokud by tam nebyla k dispozici vhodná doskoková plocha.